Zvolit si Lenku Klicperovou jako hosta do Čtení tě mění. No, jsem hodně zvědavá, jaká témata budeme probírat právě, když se budeme bavit o knihách. No. Jaká? Novinářka, fotografka, šéfredaktorka, válečná zpravodajka, spisovatelka, milovnice dobrodružství, asijské kuchyně a svých krysích papoušků. A k tomu navíc krásná žena, a to všechno a mnohem víc je Lenka Klicperová. Zapomněla jsem dodat milovnice knih, což ostatně pochopíte sami v dnešním Čtení tě mění. Leni, tebe se skoro bojím zeptat, jaké knížky čteš, jo? Ale naštěstí tady vidím spoustu, ať už nějaké prózy, máš tady i cestovatelské, ale když bys teda měla odpovědět, no jaké já opravdu knih? Poslední roky čtu opravdu víceméně o válce. Jasně, taková na dobrou noc. No, tak bohužel, jako musím říct, že to, mě to vlastně ta práce taky nějak asi pohltila celkově. Hmm. Ale asi mě to bylo blízký od jak živa, tady to téma těch, od toho dětství, myslím, že jsem se teda posunula od těch dobrodružných knížek k jinému typu dobrodružství, nebo jako dobrodružství, no těžko tomu říkat asi úplně dobrodružství, jo, ale to, jako jistý rysy vlastně tam můžou být jako podobný, řekněme. No a když teda řekneš z dětství, že jsi to měla od dětství, tak co byly teda ty knihy, které tě ovlivňovaly? No mě jednoznačně nejvíc ovlivnila kniha Karla Maye Vinnetou. Myslím, že to opravdu na doživotí. Jo, jako v jistým slova smyslu to přesně takhle jako se přeneslo potom do toho, co dělám. Takže... A kdo ti byl teda příjemnější, Vinnetou anebo Olda Shatterný? No, tak já jsem se jakoby víc totožňovala s tím Old Shatterhandem, protože byl teda blondětej, modrovokej, tak přece jenom to bylo takový jako bližší, ale toho Vinnetou jsem bezmezně obdivovala. Takže jako toho hrdinu teda, jo? Jo, byly samozřejmě hrdinové oba dva a i mě vlastně fascinovalo takový to věčný bratrství, že, že má člověk někoho takhle blízkýho. Což taky je vlastně, máš sestru vlastně. Což je vlastně super, protože já si teď připadám, že když jsme se potkali s Markétou Kutilovou, tak ona je ten Vinnetou a já jsem ten Old Shatterhand. Jo, ale i ty vlasy, že jo? No, tak to všechno sedí, no. A dobře, a když ses potom posunula dál, když ti bylo třeba nějakých náct nebo tak, tak... No tak to já jsem pořád četla toho Vinnetou. Ještě pořád, dobře, tak po 20 dál. Já jsem ho přečetla moc krát, já už to nevím ani kolikrát, jo. Ale samozřejmě jsem k tomu četla jiný knížky, ale třeba když mě bylo jako, když jsem měla nějakou slabou chvilku, tak jsem se klidně toho Vinnetou vzala, otevřela jsem si ho, jako začetla jsem někdo se do nějaký pasáže, pak jsem to dělala takhle podobně, takový terapeutická kniha moje byla Jich proti severu, to jsem se taky vždycky otevřela, začetla jsem se a tak jsem se trošku hodila do klidu a vždycky mě uklidnilo, nebo nějak tu situaci uklidnilo, takový to motto Scarlett z Jihu proti severu, že teď na to nebudu myslet, budu na to myslet až zítra, až to budu moc sníst. To mi pak pomáhalo. Jako za jednu z nejlepších knih, co jsem kdy četla, tak považuji určitě tady Khalida Hosseiniho Lovce draků, to je brilantně napsaná kniha, která ještě z prostředí, který znám osobně. A ten Afghánistán je svým způsobem pro mě do dneška pořád něčím strašně inspirující a je to taková ta země, do které se prostě člověk musí vracet, když tam jednou přijede a nasaje ji trošku do sebe. Tak člověk musí opravdu vyvinout velký úsilí, aby se tam k něčemu dostal, aby se napojil na ty lidi, aby tam přežil vůbec. Jasně, ale je to ta výzva, které máš ráda. No. No, pak tady mám třeba další knížku, kterou jsem četla v poslední době. Válka. Nečekaně, ano. Pro změnu válka. Ale a to opět je... Afghánistán. Jo, tohle je taky Afghánistán. A to je takový jenom příklad literatury, kterou jsem v poslední době hltala. A tady toho Sebastiana Jungera, já jsem si totiž koupila v angličtině jako audioknihu. A teď jsem shodou okolností zjistila, že to vyšlo i česky jako knížka, tak jsem si to koupila, možná to přečtu ještě jednou v češtině. No a ještě nějaká knížka nějakou bys vybrala. A ještě tady mám, když už tady koukám na tuhle poličku, tak tohle je taky jako moje taková láska. To je fotograf Tim Hetherington, který zahynul v Libii v roce 2011. A tohle to popisuje jeho úplně neskutečný zážitky z Afriky, ze Sierra Leone. A je to jako já, když to čtu, tak si říkám úplně,
tak jako já jsem úplný prd jako proti tomuhle člověku, který dělá takovýhle šílenosti, jo, kdy se pustí do džungle s rebelama. Vůbec jenom to je tak strašně obtížný, jenom se vůbec napojit na tyhle skupiny. A když on to dokázal, jako velký takže obdiv. Je to, no. Je to vlastně někdo, ke komu nebo k jehož práci třeba trošku vzhlížíš? No určitě, je to fakt taková ikona jako tý váleční fotografie. Bohužel už teda k tomu žádný další věci nepřidá, no, ale je to obdivuhodný chlap, no, nebo byl to teda obdivuhodný chlap.